Dobrý večer, tedy dobrou noc, dámy a pánové. Já jsem strašně poctěn, že s vámi dnes mohu být alespoň touto virtuální formou, byť mě to trápí, protože bych vás chtěl vidět skutečně. Minulý týden jsem přednášel na Tabuku v Táboře před opravdovými lidmi a ani nevíte, jak šílená je tu radost. O kolik lépe se mluví, když jsme spolu tváří v tvář. Tedy budu se snažit, aby to nebyla moc velká nuda. Zároveň se předem omlouvám za to, že tím, že místo vás vidím to černé, smutné oko kamery, můj výkon prostě nemůže být úplně stejný. Téma mé dnešní přednášky je čas emigrace v Československu a podtitul potom říká Kondakovovo dědictví a seminárium Kondakovianum. Čas je téma obecně celé noci vědců letos, ale čas emigrace je pro mě zde výjimečně zajímavý proto, že v době, kdy náš premiér, ministryně sociálních věcí a celá série jiných politiků hlasitě vykřikuje, že nepřijmeme ani jednoho migranta do bájného Česka, je možná dobré připomenout, že byla doba, kdy naopak naši vrcholní politici měli za to, že je čas emigrace, že je čas přijímat ruské emigranty, že je čas být štědrý. Oni to nedělali úplně jen tak. Věřili, že tato štědrost se jim jednou vrátí. To nic nemění na tom, že na začátku Československé republiky byla tato země připravena na to, přijímat ostatní. Tedy byl to čas emigrace. Tématem té mé přednášky potom konkrétněji je zaměřit se nad jedním momentem akce, která se odehrála v Československu a které se říkalo ruská pomocná akce. Šlo o to pomoci ruským emigrantům, kteří utíkali z bolševického Ruska a hledali místo, kde spočinout. Česká republika jim v té době otevřela svou náruč. Náš příběh dnes začne postavou. Postavou Nikodima Pavloviče Kondakova, velkého ruského badatele, který prožil drtivou většinu svého života v Rusku. Tam psal tak, jak by se čekalo od ruského procaristického intelektuála. Když mu však bylo 75 let, jeho svět se zhroutil. Car byl popraven a Rusko si vydalo na cestu revoluce. Kondakov, který byl typickým reprezentantem své doby, narodil se v roce 1844, tedy formoval se v druhé polovině 19. století, se věnoval byzantskému umění a ruskému středověkému umění, které považoval za klíčové k pochopení ruské národní otázky. Byzantologie pro ní vlastně byla vlastenecká povinnost. Paradoxem však je, že tento muž, který se zajímal o národní příběh Ruska, byl zároveň hluboce kosmopolitní a používal pro svůj výzkum západní metodologie. Je to tedy muž, který krásně ukazuje, jak vypadá druhá polovina 19. století. Je zároveň hluboce kosmopolitní, rétoricky nacionalistická. Mimochodem, ta druhá vlna, ta nacionalistická, vyvrcholí největší tragédii v dějinách až do té doby, tedy první světovou válkou, která bude ospravedlněna právě národní otázkou. Ta neskutečná jatka, kdy miliony nevinných lidí byly hnány na porážku, bude ospravedlněna jakousi diskuzí o ochraně národa či státu. Nikodim Kondakov je tedy reprezentantem své doby. Ale právě tragédie války úplně změní jeho život. Jak jsem již říkal, bolševická revoluce ho zastihne již ve starém věku. A on bude nucen utéct. Bude to ten utéct a kdo mu otevře svou náruč, bude to Československo. Kondakov se do Československa dostane ve výjimečné situaci, protože jeho přítel Tomáš Garrigue Masaryk mu sám podá pomocnou ruku. Ale Kondakov nebude putovat sám. V Praze kolem něho vznikne skupina ruských intelektuálů, která si po jeho smrti
začne říkat seminárium Kondakovianum a založí výjimečnou tradici, která bude víceméně klíčovou pro kulturní vývoj města Prahy po celých 20 let meziválečného Československa. Kondakov záhy zemře. Bude to v roce 1925. Jeho život v emigraci bude tedy vlastně relativně krátký oproti tomu, který prožil v Rusku. Jeho stopa však bude v českých a československých dějinách nesmazatelná. Cíl mé dnešní přednášky je přemýšlet především nad tím, co nastalo potom, kdy Nikodym Kondakov zemřel. Její první část se zaměří na to, v jakém kontextu se Kondakov dostal do Prahy a především potom na jeho žáky. Představíme si to, jak se v čase emigrace chová intelektuální komunita, která se formuje a reformuje v demokratickém Československu. Bude to tedy přemýšlení nad dějinami vědy, ale také nad dějinami lidských osudů. V druhé části se naopak podíváme za hranice výzkumu. Podíváme se na to, jakým způsobem se tito v Československu žijící emigranti pokoušeli prolomit bariéru mezi takzvaným akademickým světem a širokou veřejností. Mimochodem, to je otázka, která je klíčová i pro nás tady a teď. A tedy možná přemýšlet o době minulé bude způsob, jak se zamýšlet nad tím, co děláme my tady a teď. Tady pojďme na první část. Praha, Kondakov a jeho žáci. Chtěl bych jenom připomenout, že Praha se stává v roce 1918 hlavním městem Československa. To všichni víme. Co už ví mnohem méně z nás, je, že u samého zrodu republiky stojí myšlenka dvou mužů. Karla Kramáře, který se stane prvním premiérem, a Tomáše Garrigua Masaryka. Oba si jsou plně vědomi toho, že jejich republika, jejich nová republika, potřebuje silné partnery. Zároveň jsou si ale oba také vědomi toho, že to, co se odehrává v soudobé Evropě, je velmi komplikované. Musíme si představit Evropu, kde v Rusku právě proběhla revoluce a odehrává se tam krvavá občanská válka. Německo je na pokraji kolapsu. Sociální situace je dramatická. Vojáci, kteří se vrátili z fronty, nemají často co jíst. Jejich práce již není k dispozici. Nahradili je v továrnách jejich ženy. Je to výbušná situace. Mimochodem, Československo zdědilo z Rakouska-Uherska celou sérii problémů. Mimo jiné to, že se jedná o kosmopolitní společenství, kde nejsou pouze Češi a Slováci, ale také Maďaři, Němci, Židé, Poláci, tedy komplexní stát. V tomto momentu Kramář a Masaryk, podle mého soudu s neuvěřitelnou prozíravostí, se otáčejí na východ a uvědomují si, že to, co se děje v Rusku, je obrovským problémem. A rozhodují se založit ruskou pomocnou akci. Jejich cílem je z utečeneckých táborů povolat Rusy, intelektuály, studenty, umělce, přivést je do Československa a v Československu jim dá možnost studovat, dovzdělávat se a pracovat. Myšlenka je, pojďme si vybrat z moře emigrantů, které se valí na západ. Vyberme si ty, které teď potřebujeme. A pojďme je přivést do Československa, pojďme o ně pečovat. Kramář a Masaryk ale nechtějí akulturovat Rusy v Československu. Chtějí jim vytvořit podmínky pro to, aby se v Československu mohli zotavit, připravit a až se situace v Rusku bude stabilizovat, aby se mohli vrátit a vytvořit tím jedinečný vztah mezi Ruskem, ať už bude bolševické, moderovaně bolševické, jak předpokládá Masaryk, a nebo ne, a Československem. Bohužel je nutno podotknout, že tato předpověď, tato naděje se nenaplní. Masaryk a Kramář se oba mýlí ve své vizi.
Rusko se jen tak neznormalizuje. A těch pár tisíc nešťastníků, kteří se do Ruska vrátí, skončí velmi nešťastně. Buď v podzemí Ljubljanky, kde budou bez milosti popraveni stalinskými katy, anebo neomnoho lépe s odsouzením na 10 a více let ve stalinských kulazích. To nic nemění na tom, že Kramář i Masaryk mají jasnou vizi. Pojďme přivést do Československa intelektuály, pojďme jim dát možnost, aby se vzdělávali a připravovali se na návrat domů. Na návrat domů, na dobu, kdy bude Rusko svobodné. V Praze se zakládají školy, střední školy, vysoké školy. Zakládají se ruské kroužky. Ruští občané získávají průkaz totožnosti a jsou plně integrováni do českého, do československého vzdělávacího systému. Je třeba připomenout, že v tomto kontextu se tedy Československo stává do jisté míry tím ideálním mostem mezi Východem a Západem, jak si ho představoval Tomáš Garrigue Masaryk. Velmi konkrétně potom je evidentní, že jisté zájmové skupiny zvou do Prahy emigranty, kteří se jim hodí, jak bych tak řekl, s prominutím trochu do krámu. Nenáhodou Polívka a Niederle, dva výjimeční badatelé, kteří se věnují otázce Slovanů a kočovných národů, povolávají do Prahy nejdříve Kondakova a pak celou sérii intelektuálů, Georgi Vernadsky, abychom zmínili jenom jednoho z nich, kteří jim budou pomáhat ve studiu právě otázky umění kočovníků. Kondakov sám se kočovníků ve svém mládí věnoval a do Prahy je pozván doslova explicitně proto, aby studoval právě otázku vztahu mezi Slovany a kočovními národy, otázku, která je aktuální pro Československo, které se prezentuje jako slovanský národ, ale také samozřejmě pro ostatní slovanské komunity. Jak jsem již říkal, Kondakov zemře záhy a to, co bude následovat, je vznik institutu, kterému se nejdřív bude říkat Seminárium Kondakovianum a posléze Kondakův institut, který bude mít za hlavní úkol pokračovat v bádání zesnulého mistra a učitele. Je třeba připomenout, že podobná čest, tedy institut založený v počest nějakého historika umění, je v našem oboru extrémně vzácná. Takovým jedním z mála významných příkladů je londýnský Warburg Institute. Tedy v Praze vzniká něco výjimečného. Po smrti jedinečného badatele vzniká institut, který má pokračovat jeho výzkumu. Epicentrem tohoto výzkumu potom je otázka, která pojí najednou překvapivě Rusy a Čechoslováky. Je to otázka eurazijské jednoty slovanských kočovných kmenů, které mají být vnímány jako to, co pojilo Východ a Západ. Nikodym Kondakov se těmto otázkám věnoval již od 90. let 19. století, ale právě v Praze vznikají jeho poslední texty, které otevřou debatu tímto směrem. Je třeba také připomenout, že otázka slovanství, spojeného, sdíleného slovanství, které mimochodem prošlo skrze byzantskou tradici, není jenom etnickou otázkou, kdybych tedy měl použít tohoto nepřesného termínu, ale je také otázkou náboženskou a otázkou kulturní. Neboť, jak dobře víme, Cyril a Metoděj jsou považováni za ty, kteří přinesli křesťanství na Velkou Moravu a z Velké Moravy potom do celé východní části Evropy. Pravda. České země se velmi záhy otočí od východní byzantské cyrilometodické tradice směrem na západ. Na druhou stranu však studovat slovanské, potažmo byzantské umění je způsob, jak se věnovat našim sdíleným kořenům, tedy z perspektivy soudobých Čechoslováků. To konečně ukazuje krásně sám Tomáš Garrigue Masaryk, který je v roce 1929 u zrodu časopisu, který se jmenuje Byzantinoslavika,
a který má za cíl jednoznačně se věnovat společnému byzantsko-slovanskému dědictví. Tedy v Praze ve 20. letech existuje početná ruská diaspora. Část této diaspory, historici umění, archeologové, historici, přicházejí do Prahy do jisté míry již vybrání proto, aby se věnovali vztahům uvnitř slovanstva a významu slovanských kočovníků na tvorbu Evropy. Tato otázka je pro Československo, tedy stát, který si definuje jako slovanský, byť je situace komplexnější, v srdci Evropy, klíčová právě při této autodefinici. Co víc, československá moc podporuje studium byzantsko-slovanského vztahu, tedy tématu, které je v epicentru aktivit seminária Kondakoviana a Kondakova institutu, ale které se taky rozrůstá díky Masarykově politické moci i na Akademii věd a na Slovanský ústav, s jasným cílem pojmenovat a vysledovat společné kořeny byzantsko-slovanské kultury, na níž stojí československá identita. Rád bych jen připomenul, že jeden z návrhů, jak pojmenovat nový stát, tedy Československo, bylo Velká Morava. Předpokládám, že se nejednalo o návrh, který moc lidí bral vážně, ale přesto ještě na začátku 20. let zaznívají hlasy, měli jsme se jmenovat Velká Morava. Tedy výzkumný institut, který vzniká v Praze jako výsledek ruské akce, je institut, který má aktivně pomáhat vytvářet diskurs o československé identitě. Věda a politika se úzce setkávají. A není to překvapivé. Vždyť ruská pomocná akce je na jednu stranu bezesporu štědrým gestem a na druhém jednoznačně politickou volbou. Co je však zajímavé, je, že téma slovanské kočovné kultury a Byzance se díky Kondakovi institutu v Československu stane tématem extrémně silným a řekl bych dokonce tématem, které bude do jisté míry determinovat část intelektuálních diskuzí. Chtěl bych jenom dodat, že díky aktivitám seminária Kondakoviana se Praha stane hlavním městem světové byzantologie. Jinými slovy, politická intence, její implementace a výsledky tohoto dialogu bez pochyby překonají očekávání Masaryka či Kramáře. K tomu samozřejmě pomáhá i situace. Již v roce 1930 je evidentní, že situace v Rusku se nenormalizuje, spíš naopak. Část emigrantů opustí Československo, půjde dál na západ, do Paříže, do New Yorku, do Berlína, ale ti, kteří v Praze zůstávají, budou cítit čím dál tím intenzivnější potřebu akulturovat se v českém prostředí. Je dobré připomenout, že postavy jako Georgi Vernadsky, Nikolaj Beljájev nebo kněžna Jašvil jsou postavy, které budou kolem sebe zhromažďovat právě intelektuály, kteří touží se věnovat výzkumu a vědě, ale zároveň především aktivity kněžny Jašvil povedou tak trochu přirozeně k tomu, aby se aktivity seminária pomalu ale jistě začaly šířit za hranicemi akademie. Již první publikace, kniha, která vzniká v počest Nikodyma Kondakova po jeho smrti, má ambice, které jsou bezesporu širší než pouze ty akademické. Samozřejmě v drtivé většině se jedná o vědecký text, ale vyprávění Kondakovy biografii je psáno tak, aby zaujalo i intelektuální čtenáře. Knihy, které Kondakovův institut začíná systematicky vydávat, jsou určeny především pro vědeckou veřejnost. Mezi ně patří časopis Seminarium Kondakovianum a dvě série monografií. Je třeba však také připomenout, že do těchto knih
píší ti vůbec největší soudobí badatelé. Na mátku připojíme Gabriela Miec z Paříže, Josefa Strigovského z Vídně nebo Ostrogorského, který je původem ruský emigrant a sídlí tou dobou v Bělehradě. Tedy celá Evropa a svět se pomalu otáčí směrem k Praze a poznání Kundakova institutu se tak dostává za hranice Československa a ještě mnohem dál. Když člověk listuje tím, co zbylo z archivů semináře Kundakoviana, uvědomí si, že si v té době zaměstnanci a spolupracovníci tohoto institutu dopisovali víceméně s kýmkoliv, kdo se na celém světě zajímal o jejich výzkum. Bezesporu tak ohromné viditelnosti Kundakova institutu pomáhla i ruská diaspora. Ruští emigranti se během 20. let rozprostřeli opravdu na všechny kontinenty, ale udržovali mezi sebou účelovou korespondenci. Tedy vědecký pražský institut byl právě skrze ruské emigranty propojen celým světem. Na druhou stranu je třeba připomenout, když byzantský Institute of America zhání publikace, které vychází v Praze, mimo jiné časopis Byzantino Slavika, obrací se na seminárium Kundakoviánum a na Kundakův institut, aby jim zprostředkovali koupit těchto časopisů. Natolik je Kundakův institut mezinárodně uznávanou institucí. Jak jsem již říkal, vědecky je tedy Kundakův institut místem, které jde daleko za hranice nového československého státu a mimochodem dobývá tomuto československému státu mezinárodní známost. Na straně druhou, ale míří čím dál tím více, především v 30. letech, na dialog s veřejností. Pod záštitou profesora Niederleho tak v Praze organizuje první výstavu ruských ikon. A mimochodem jednu z prvních výstav ruských ikon vůbec na světové úrovni. A víme, že pražská elita byla okouzlená ruským ikony, které mimochodem v té době začíná sbírat. Víme také, že Kundakův institut, především pod vedením kněžny Jašvil, organizuje dílny, kde se zájemci učí malovat ruské ikony, ale také vytvářet smalty a jiné rukodělné prvky, které zapadají do ruské národní tradice. Princezna Jašvil se zajímá o ruskou lidovou tvorbu už od konce 19. století. Mimochodem její příběh je naprosto strhující. Žena, která bojovala za své nevolníky. Jejíž muž i syn byli zavražděni revolucí, která bez prostředků utekla do Československa, aby se stala, byť žena, duší Kundakova institutu. A s intuicí hodnou 21. století potom se snažila překonat bariéry mezi akademickou institucí a širokou veřejností, aby ukázala význam toho, co členové Kundakova institutu dělají v Praze. Tedy v rámci těchto organizovaných dílen se mohou potkávat zájemci o malbu, se zájemci o ruskou kulturu, s emigranty, ale také s celou sérií zájemců o slovanskou kulturu v tom nejširším slova smyslu. Není náhodou, že kultura, která je prezentována v rámci semináře Kundakoviana, je kulturou jdoucí za hranice toho, co tradičně očekáváme od ruského folkloru. Jsme samozřejmě v návaznosti na dobu, kdy po konci 19. století a obrovského zájmu o neoruské umění se skrze avantgardy stává ruské umění populární napříč evropskou inteligencí. Princezna Jašvil a členové Kundakova institutu jsou toho bezesporu vědomi. A ukazující na ruskou kulturu, tak prezentují světu dialog mezi tím, co bylo středověkou minulostí a tím, co je novými avantgardami. Mimochodem, cyrilometodická tradice, kterou jsem již zmiňoval, a umění Rusů
a východu je pro Československo důležité ještě z jiného důvodu. Jde o to, že součástí první Československé republiky je také Zakarpatská nebo Podkarpatská Rus. Tedy místo, kde žijí Rusíni, kteří hovoří dialektem nebo jazykem, který je velmi blízký ukrajinštině, kde přežívá východní rítus, byť katolický. A tedy znát ruskou malbu ikon, znát ruskou kulturu nebo obecně pravoslavnou malbu ikon, pravoslavnou kulturu, do jisté míry znamená seznamovat se i se součástí Československé republiky. Jinými slovy, Seminarium Kondakovianum, původně instituce pro emigranty, se pomalu, ale jistě stává institucí, která hraje důležitou roli jak v mezinárodním kontextu, v kterém proslavuje Československo, tak v národním kontextu, kde pomáhá šířit kulturu, umění a zároveň tak vytváří nový příběh, díky kterému do československé kultury patří jak východokřesťanská vizuální tradice, tak západ. Bohužel příběh semináře Kondakoviana a institutu bude brutálně přerušen v roce 1938. Mnichov a následná invaze Československa bude v prvním momentu, no povede v prvním momentu k tomu, aby se institut odstěhoval do Bělehradu, tedy jeho část. Ale záhy po bombardování města a smrti členů institutu, kteří žili v Bělehradu, se vrací jeho členové zpátky do Prahy. Po dobu války se rozhodují nepublikovat žádnou vědeckou stať a žijí v neustálém napětí. Jak udržet institut při životě a zároveň se nezaprodat s okupanty. V té době řídí institut mladý Nikolaj Andrejev, ale klíčovou figurou v životě institutu hraje jistý Karel Schwarzenberg, šestý toho jména. Ten jako český vlastenec a zároveň evidentní rusofil pomáhá institutu přežít nejtěžší léta velikými peněžními dary a nekončící podporou, která zabrání tomu nejhoršímu. Příběh seminária ale de facto končí rokem 1948. V následujících měsících Schwarzenberg opustí zemi a po několika málo letech na rozhodnosti bude Kondakův institut zrušen. Naváže na něho Akademie věd České republiky, získá knihovnu Kondakova institutu a prostory v Vaštalské ulici. Co se týče však témat výzkumu, rokem 1952 končí ono období, kdy pro Československo byla byzantská otázka klíčovou. Čas emigrace byl tedy pro Československo výjimečným obdobím. Období, kdy na samotném začátku své existence, v době, kdy byl stát tak zranitelný, otevřelo Československo svou náruč těm, kteří utíkali z revoluce, tragédie a smrti. Československo tak bezesporu nečinilo pouze z altruismu. Myšlenka Kramáře i Masaryka byla jednoznačná. Pakliže pomůžeme, vrátí se nám to. I přesto si troufám říct, že vize Československé pomocné akce byla výjimečně vizionářská. Emigrace je a my s ním můžeme nic udělat. Můžeme si však vybrat, kolik lidí a jaký typ lidí chceme přijmout. A tisíce ruských intelektuálů začíná proudit do Československa. Tisíce intelektuálů proudí do Československa a vytváří z Prahy epicentrum mezinárodní byzantinistiky. Původně ruský emigrantský ústav se progresivně akulturuje. A díky vizím prezidenta Masaryka
se Praha stává skutečným mostem mezi východem a západem. Výzkum, který se v semináři odehrává, výzkum, který následuje stopy Nikodyma Kondakova, je výzkum, který je zároveň klíčový obecněji pro českou a československou identitu. Jak již ve vztahu k Slovanům, tak ve vztahu k byzantské minulosti. Nejde však pouze o historickou reflexi, ale jde také o něco, co je zásadní pro republiku, v níž sídlí Češi, Slováci a Rusíni, krom Maďarů, Poláků, Němců či Židů. Studium východu, byzantské vizuální kultury, je přece zásadní pro zemi, jejíž nejvýchodnější cíp zasahuje hluboko do Ukrajiny a kde je oficiálním náboženstvím východořímský rituál. Příběh Kondakova institutu je příběh úspěchu. Úspěchu vize dvou mužů, Karla Kramáře a Tomáše Masaryka, kteří, byť se jich vize nenaplnila zdaleka tak, jak ji předpokládali, udělala z Prahy jedno z klíčových kulturních měst soudobého světa. Přemýšlet nad minulostí však pro ně byla i příležitost, jak se vyrovnávat s naší situací tady a teď. A to je podle mého soudu neméně důležité, protože právě znalost vlastních kořenů, právě znalost vlastní jinakosti je klíč k tomu, abychom lépe rozuměli světu kolem nás. Z mého pohledu je potom příběh Kondakova institutu a meziválečného Československa velikou inspirací. Začínal jsem svou přednášku tím, že jsem připomněl, jak reaguje naše země vůči těm, kteří přicházejí dnes. První republika nám tímto nastavuje zrcadlo. A ptá se nás, stáže se nás, zda jsou naše rozhodnutí ta správná. Děkuji vám za vaši pozornost.